Opakování, sčítání a odčítání, strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte rozdíly, které jsou menší než 60. Tak pozor. Potom vypočítání, nesmím zapomenout, že mám zakroužkovat pouze rozdíly, které jsou menší než 60. Tak pustím se do toho počítání, ale pozor. Toto nejsou obyčejné příklady. Tady se ještě počítá s jednotkami a zopakujeme si s jakými. Takže toto je název litry zde. Hektolitry a tady. Decilitry. K čemu patří litry, hektolitry a decilitry. Aha, už vím. To jsou jednotky objemů a to používáme v případě, že měříme množství nějaké tekutiny vody, benzínu 23 litrů plus 4 litry rovná se 20, ano, 7 a nesmíme zapomenout na jednotku. 27 litrů. Zkusíme něco z druhého sloupečku. 69 hektolitrů minus 7 hektolitrů rovná se. My počítáme, pomůžeme si první třídou. Ano, 62 hektolitry, 38 decilitrů plus 1 decilitr, tak to je jednoduché, 39 a nesmím zapomenout na decilitry 39 decilitrů a ještě z posledního sloupečku 36 litrů minus 4 litry rovná se 32 litrů. Výborně. Tak, jenom ukázky z každého sloupečku a teďka ještě ta druhá část. Rozdíly. Takže pozor, rozdíly. To jsou výsledky. Rozdíl je výsledek čeho? A -a, sčítání ne, to je součet. Rozdíl je výsledek odčítání. Takže budeme hledat v tomto sloupečku, tady je to na sčítání, tady je to na odčítání a v tomto sloupečku. A pouze menší než 60. Takže tento příklad se nám nehodí. Spíš jeho výsledek, rozdíl, ale označili bychom. 32 litrů, což je menší než 60. Pro jistotu, rychlé řešení, ano, těch označených příkladů moc nebude, nebude, vy to dopočítáte, zakrouškujete rozdíly, menší než 60 a všechno zvládnete.